Ahoj lidičky, pan Josef ze Slovenska mě požádal o pomoc s vkládáním přechodů mezi jednotlivé klipy a fotky a atd. On potřebuje mezi svůj projekt, všechny, co tam má naflákaný, fotky, videa, všechno, dát stejný přechod a vložit to. Klasickým vkládáním, co jsme to používali ve 21 a atd., tak to moc nefunguje, takže označím si fotky a videa, vložím si na osu, vložím si to několikrát, aby jsme viděli, že to jde udělat na celý ten projekt, co si uděláme. A klasicky to fungovalo tak, že jsem si označil komplet celou osu, takže buď to takhle to označíte myší, nebo zmáčknete Ctrl A a označíte všechny fotky, všechny videa. Klasicky se zmáčklo pravé tlačítko a dalo se přechod do nebo přechod z. Tady dáte přidat, nahradit položku a dáme křížové prolínání. Bohužel ve 22 se nám to vytvoří jenom jednou. Takže by nás mělo čekat, že si budeme klasicky mezi každým střihem, mezi každýma fotkama si to takhle nastavovat ručně. Pokud jich budeme mít 5, tak to asi nevadí, když jich budeme mít 100 a více, tak už by to bylo na dvě věci. Takže si ukážeme teda, jak vložíme komplet na celý projekt stejný přechod. Takže označíme si osu, to už jsme udělali, pravé tlačítko zmáčkneme, dáme přechod do, přidat a nahradit položku, dáme křížové prolínání. Tady můžeme vidět, že se nám vložil, ještě si ho můžeme označit, vidíme křížové prolínání. A nyní postupujeme dál tak, že opět na posledním klipu zmáčknu pravé tlačítko a tady se nám objevila nová položka přechod vlněním. Když toto zmáčkneme, tak se nám vloží mezi všechny přechody, mezi všechny řezy tento křížové prolínání. Můžeme si to odzkoušet, jestli to ukazuje, křížové, křížové, křížové. Pokud by se nám tenhle ten křížový nelíbil, tak dokážeme ho zase změnit tak, že dáme pravé tlačítko, přechod do, změním třeba na toto rozmazat. Tady už vidíme, že se označíme, máme rozmazat CPU, ale dál tady máme křížové prolínání, zmáčkneme pravé tlačítko a dáme přechod vlněním. Tím pádem se nám všechny přechody, co jsme měli křížové, změnily na rozmazat CPU. Jediný, kde se nám to nevloží, nevloží se nám to nakonec a tam si to doplníme klasicky šipkou. Takže tímto postupem dokážete vložit na celý svůj projekt, na všechny řezy, co máte ve videu, tak vložíte přechody. Pokud vám toto video pomohlo, dejte mu like. Pokud se vám nelíbilo, tak mu dejte dislike. Ocenil bych od každého z vás, kdyby do poznámek nebo komentářů mi napsal nějakou zprávu, poděkování, nějaké svoje přání atd. Doufám, že už jste se stali skoro všichni odběrateli mého YouTube kanálu a ten, kdo by chtěl podpořit moji tvorbu, tak na www.pinaclestudio.tv.cz se dozví víc. Všem děkuji, mějte se Honza a těšte se na další video.